Minecraft, legendární hra, skrývající mnoho tajemství, nepřestává nás udivovat. Na očekávaném build update se měl a má se podílet tvůrce legendárního módu pro Minecraft, Aether, autor King B. Dox. Ten se podílí od roku 2019 na vývoji této hry. Je tvůrcem očekávaného a hrůzostrašného moba Vardena. The Ancient City, starobylé město, skrývá mnoho tajemství a vyplouvá na povrch mnoho otázek. Jakožto samotný update, nyní se dovídáme novinky o Ancient City, laboratoř s redstonem, puzzle a minihry. Pojďme ještě jednou do Ancient City prozkoumat a podívat se, kolik je na tom pravdy. Správný adventurer, vyzbrojený a vybavený. Jednoho dne si prozkoumáváte a sbíráte suroviny. Připravujete se na jednu z mnoha dalších bitev. Ale o příští nevíte. Že ta další bude jedna z nejtěžších, co jste zažili. Dolujete, pokladáte poslední louč a objevujete The Ancient City. Ahoj a ještě jednou vás vítám tady v Ancient City. Jak můžete vidět, jdem zase znovu prozkoumávat a tentokrát, ano, přesně tak, ještě se koukneme na jednu, na druhou stranu, protože tady vždycky bude Warden, který nás bude chtít sežrat, ale abych to dopověděl, pojďme se podívat na to, co jsem objevil, vykoumal a zjistil nového. Tak, jak můžeme vidět, je tady nějaký redstone obvod s pistonmi, který otevírá dveře. Tak, přesně tak. Nějaký otevírací mechanismus dále. A skalk senzor, reagující na pohyb. Zajímavé, zajímavé. Dále, co tady máme dále? Nějaká kopka. Nějaký připravený prostor asi, pravděpodobně. Dále zde máme zase to samé. A obvod redstoneový. Takže, jak vidíte, je to pravděpodobně příklad, že sklo funguje jako izolátor. A tady vlastně je, ano, přesně tak, sklo a vlna, dva typy materiálu a redstoneový, nebo zdroj signálu redstoneu, kde je zde názorně ukázáno, že je redstone, opakovač, blok vlny a dráha k lampě a tady vlastně, že sklo nevede redstone signál. I když nejde vlastně, to je zbytečný nastavovat ten delay sepnutí. Dále zde máme stojánek na knížku. Jo, stojánek na knížku. A komparátor a redstone lampu. Takže si najdeme tady knížku. Byl OOK. Book. Teda book. Hehehe. Tak. Položíme knížku. Přesně tak. Tak. Ta nejde, musí být napsaná, nebo s tím brkem, tak ještě jednou, přesně tak a rozsvítil se blok redstoneu, kde vlastně dá redstone komparátor, řekl, že tady, přesně tam, co ukazuju, tak přesně tam je knížka, redstone komparátor řekl ano, je tam položený blok, nebo vlastně obsazen jeden inventář a rozsvítila se redstone lampa, že stejný jako v obvodu, když porovnáváte pec a bednu. Tak dále je zde teda, ty skalk senzory zde asi úplně být nemají, ale je tady ten blok, přesně ten vepředu, to je, budeme k němu potřebovat luk, jak se to jmenuje česky, to je cíl, nebo ne cíl, že do něj střelíme a vyšle redstone signál. Jak se to jmenuje česky? To je terč, ano, terč. Takže ještě jednou, když střelíme, uvidíme, jak se posune píst. Zároveň zde vidět, že i skalk senzory reagují na zvuk ze šípu, nebo na letící šíp, případně na jeho náraz. Takže kdyby byl dostatečně rychlý, ano. Tak ještě jednou. Krucinál. Ještě jednou, znovu a lépe. Tak je vidět, že vlastně při zasažení terče dojde k generování redstone signálu a ten posune blok a následně rozsvítí tu
lampu. Tak dáme si tyhle lektvar nočního vidění, ať něco je vidět. Tak tady je skalk senzor zatopený vodou a je zde obvod na otevírání dveří. Přesně tak, přesně tak. Voda je zde pravděpodobně, aby to bralo jenom z jedného strany ten signál nebo ten zvuk. Skalk katalyst. Fuj. Katalyst. Takže ruce, nohy pryč. Takže důležitým článkem v tohoto mechanismu je tenhle ten skalk senzor. Přesně tak. Který otevírá dveře, když zaznamená nebo zaregistruje pohyb. Takže no, takhle nás to tady zavřelo. Ha. Takže to asi má fungovat jako nějaká past, ale chtělo by to asi lepší nějaký prozkoumání. Tady si vezmeme vlnu a opravíme to. No, že by to reagovalo na nějakou věc, takže na to určitě z nějakého důvodu tam takhle vede nahoru, takže to určitě bude chtít prozkoumat. Ne, takže teď jsme si otevřeli, takže zavřeli. Jak si otevřem, tak. Přiklek. Takže tak, přiklekneme si, tak. Takže to bude chtít určitě prozkoumat. Takže se jedná o mechanismus, přesně který stojí na té vlně. Jdete, tak vlastně tady nad tím blokem, přesně tam si otevřete, takže se kouknem, ne, takže teďka se to zavřelo, super, takže ještě jednou, tak, takže tam také půjdem, nevědomky, jdeme, tak a otevřeme si. Takže vlastně to je super, takže proto máme vysvětlený, proč tam je ten blok té vody a že vlastně ta vlna funguje, eliminuje u toho skalk senzoru směr, ze kterým může vnímat nebo reagovat. Dále se zde nachází takovýto dungeon, Warden, kde jsou rozesetý ty skalk senzory, takže se blížíme. Mám kreativ, kdybych neměl kreativ, tak by byl mrtvý, což je jasný, to je ten přesně tak skalk Shraker, který vyvolá při určitý úrovni tady pana hlídače Wardena. Tak koukneme se do bedny, tam nějaký name tag, kosti, knížky, asi největší hodnotu má ten skalk katalyst, taky asi diamantový, to je to horse armor. Nametag, nějaký uhlí taky, ale tak se můžeme tady podívat do další ještě bedny. A Echo Shard, to bych chtělo více prozkoumání, ale určitě vám ještě ukážu další věc, co se k čemu se hodí. Že Echo Shard, přesně to, co držím v ruce, se nachází v dungeonech, který se tady rozesitých bednách. Kraští se z toho Recovery Kompas, který ukazuje tam, kde jste naposledy zemřeli. Vidíte, v náhodných otáčí se náhodně doleva, doprava. A přesně tak. Nezáleží vůbec, kam se koukáte. Je to kvůli tomu, že já jsem nezemřel, takže neukazuje nikam. Takže bych chtěl asi si ukázat, jak funguje. Přesně tak. Au. teďka jsem umřel. Tak. Přesně tak, tadyhle je zbytek mých věcí, tady si dáme ten recovery kompas. A vidíte, že ukazuje přesně tam, co jsem zemřel, plus minus na střed, kde jsou ty věci. To je rozprskly. Jak přijetý rajče. Takže přesně tak, to je docela důležitý, nebo asi důležitá a i užitečná věc, protože když zapomenete, kde jste zemřeli, nebo nedej bože, nevíte kudy, někam, tudy a kam, to je přesně tudy a kam a někam, tak Recovery Kompas vám to ukáže, což je fajn takovouhle věc mít, ale zase z druhé strany jako obtížnost na získání je docela dost enormní, když musíte vlastně porazit Wardena, nebo ho nedej bože pokusit se nevyvolat ho. Ztrátil ňu, mám tě rád. A ups, to jsem já nebyl, to byl ten králík. Takže děkuju, že jste se dívali. Ještě jednou moc díky všem. A tady u zapadajícího a vycházejícího slunce, teda vycházejícího
Sluníčka se rozloučíme, takže čau a uvidíme se u dalšího videjka. Čau, čau.